Uh, Jo. tak, jo. Takže, Zuzi, ale když tak běž tam, já to nebudu. Ne, v pohodě, v pohodě. Uh, já chci teďka předat to, co bylo v tu sobotu. Prostě to byly davy lidí a byli to mladí, i dříve narození, byli to muži, ženy, byli pěkně oblečení i méně pěkně a v čepici, v klobouku, prostě bez pokrývky hlavy v té místnosti tam, v tom obrovském auditoriu. A další, teď už nevím, jo, takže to, co se mně líbilo, že když o tom nemluvím, je to jako bych neposkytla pomoc. Je to paní Bér, která má 5 lidí v prezidentském týmu a jedna z nich je ta, co v květnu teďka oslavila 81 let. Jo, takže a je, tady tahle ta paní je šampionská liga a taky už byla dříve narozená. A raději zapojíte svého partnera jako posilu. A takže tady to neposkytnutí pomoci se mně líbilo. Nebo další taková myšlenka, jo, ty 3 kontakty denně, nebo ten 21letý, když chceš dělat velkou kariéru, začni malými krůčky a dělej to pravidelně, stále dokola. A další taková myšlenka, bylo to emotivní, že prostě pořád jsme byli docela dojatý, eh, protože tam mluvili různí lidé, třeba paní, která dělala v dole a jezdila s bagerem a podobně a teď tam mluvila a byla oceňovaná, myslím taky jako prezidentský tým. A Martina Rieder, ano. Ne, to je paní 68 let, ale co v takovým modrým sáčku, velice elegantní, eh, tak ta eh, prostě jezdila s bagrem a dala se k PMku, teďka samozřejmě to už dělá naplno. Ale ještě jednu myšlenku jsem vám chtěla říct. Teď nevím, kdo to řekl, ale to je jedno, že když do toho někdo nechce jít, tak mu říká, no ale nemáme druhý život někde v kufříku nebo v kufru auta. Jo? Že prostě potřebujeme ty vitamíny a ty minerály a všechny ty látky až do buněk, že nemáme druhý náhradní život někde v kufříku. Nebo potom to někdo další přeložil jako v kufru auta, ale nebo použil, na to navazoval. Takže to jsou takové myšlenky, a bylo tam takových aha momentů, a jo, tady 3 kontakty denně. Počkat, takže v lednu 19 začal s prodejem, v dubnu byl na prvním Business akademii, bylo to na cestě na dovolenou, říkal si, že má chvilku čas, tak se tam zrovna staví a říká, že lidi, kteří dělají síťový marketing, tak jsou to normální lidi, kteří vedou neobyčejný život. A prostě jeho rada, dělejte 3 kontakty stále dokola. Produkty jsou přesvědčiví sami o sobě a za 3 roky promluvíte k 3 000 lidí a to je slušná základna, abyste se dostali do šampionské ligy. A, nebo za 2 roky gold prezident. A nepřemýšlejte o tom, mluvte opravdu každý den se 3 lidma, každý den
tak dlouho, jestli to budou 2 roky, nebo 3 roky, nebo prostě, nebo 5, ale dříve či později se i vy můžete do té šampionské ligy dostat. A když s těma lidma budete mluvit, tak získáte zkušenosti a ty výsledky budou úplně úžasný. Tak, tak. A největší výzva byla vrátit se k těm 3 kontaktům denně. Zase se k tomu vrátil a vždycky se najde někdo, kdo řekne, že je to blbost. Neposlouchejte takový lidi. Začněte teď a dělejte to stále dokola. Nechte tomu čas, nehodnoťte moc rychle. Vždycky se objeví výzvy a jediný, co prostě potřebujeme, tak se s nima vyrovnat. Tak, takže ten pán se mně velice líbil a byl to Tomás, 37letý inženýr ekonom a, a během 2 let se dostal, a to tady nemám, no teda, no prostě na nějakou tu vysokou pozici docela. A těch příběhů tam zazněla celá řada. A další návod, který tam někdo z těch oceňovaných, z těch vyšších pozic řekl, že vlastně mluví s těma lidma a registruje je a přivede na takovýhle velký setkání. A to je celý. Že to prostě vede v jednoduchosti, že s nima povídá, navede je na výrobky a přivede je na takový velký setkání. A vlastně tohleto nás učil i Jirka, že máme lidem dát velký obrázek o firmě. To znamená přivést na setkání. No a bylo to v podstatě takový setkání, kde ho máme jednou za 14 dní hodně stlačený, jenom do hodiny až 2 v Praze. Jo, tam to bylo ve velkým, je to tam jednou za měsíc, bylo to od 11 do 5 a prostě kdo tam přijde a vidí tolik úspěšných lidí, i mladých, i dříve narozených, prostě všechny věkové kategorie, nejrůznější profese. Jsou tam lidi, kteří byli dělníci, nebo lidi, kteří jsou vysokoškolsky vzdělaní, prostě veškerý možný profese. Takže to, co já jsem si z toho vzala, dělej 3 kontakty denně, začni těma malejma krůčkama a dělej to stále dokola. Vytrvej, nehodnoť. Mluv o tom, protože když o tom nemluvíš, tak je to jako neposkytnutí pomoci a tak dále. Na živých akcích se toho můžou lidi hodně dozvědět a hlavně není to jenom o těch informacích, ale je to o těch emocích, o tom, co tam ti lidé vidí. Takže pokud můžete, využijte. Příští týden budou ty setkání, bude zase roadshow, tak jak to bylo ten minulý týden. Tento týden si můžeme trošku odfrknout a příští týden, kam můžete, buďte tam. Pozor, je přehozená Praha, nebude v úterý, ale ve středu. A v Praze to začíná v 7, jinak všude v 6. V pondělí je Zlín, v úterý Brno, ve středu teda ta Praha, ve čtvrtek 7.8. České Budějovice a v pátek Plzeň.
Takže je to trošinku pospřeházený, než to bylo ty dny, ale využijte, kam můžete. Vy jste tady hodně z Brna, takže, nebo Zdeněk tady už zase není, no to nevadí. A tomu to budu muset asi říct osobně. A, a nevím, většinou asi buď to Brno nebo Praha, pokud to máte třeba, nebo pokud ne, ono to není, kam to máte blízko. Ono je to podle toho, kde máte lidi. Jo, já třeba jsem jela do Olomouce, protože jsem byla s lidma z Olomouce v Indii a teďka jsem komunikovala s Míšou, která to vedla a vzala si Inda. Takže minule v té Olomouci, když jsem byla, tak jsem jim tam nechávala u maminky, se kterou jsem kamarádila, jsem tam nechávala pytlíčky, takže teďka si povídáme, ona, že teda ještě kojí, takže při kojení Power Cocktail Restorate není na škodu. Jakákoliv detoxikace nebo tak už to už by samozřejmě bylo jiný. Takže využijte těch setkání, kde máte lidi, pokud máte třeba ve Zlíně, v Českých Budějovicích, jestli můžete. Já budu v Praze v tu středu a v úterý budu v Brně. Tam se můžeme potkat v Plzni, ve Zlíně, v Českých Budějovicích, tam kontakty nemám zatím, ale tak pracuju na všechny strany. Podařila se mě registrace, mám domluvený ještě. Dneska večer by měly další 2 padnout, takže uvidíme, dělám na plný obrátky. Tak, Zdeněk už je tady. Zdeněk vypnutí, ať to tak nekřičí, ale už je to lepší. Děkuju, už je to lepší. Už kdybys chtěl něco říct, pochlubit se, co tobě se podařilo. Ty z toho člověka už zaregistroval, jak jsi psal? Tak počkej, tak si zapni mikrofon. Já jsem tě ho před chvílí vypla, ale dobře, teď se tě tam. Neslyšíme tě. Já ti to můžu odmutovat, ale počkej, tak teď jsem ti poslala. Jo, odmutuj se. Neslyšíme. Zdeně, my tě neslyšíme, mluvíš, ale zapni si mikrofon. Poslala jsem ti, aby si ho... No, Jo, výborně. Tak, teď jsem ho povídej. zapínal už několikrát. No, dobře. Dobrý, no. Pokud nás nebude rušit televize, tak OK. Mámka už leží. Jo, dobře. Dobře. Jo, tak se odmlčel. Snažil jsem se to registrovat, ale pořád to píše, jako že už je registrovaná. Přes můj Aha. link, přes můj link to dám a přesto ji nemůžu tam zaregistrovat. Jak se jmenuje? Já se zeptám. Jmenuje se... Nebo mě to napiš na Messenger, jo? A já se na to jméno zeptám, jestli je už opravdu registrovaná, nebo proč to nejde. Ale ne, to ne, ale nevím, proč mě to píše, když to na svým tomhle registruju. Tak to hnedka mě vede a chce to její datum narození. Ano. Nepustí mě to jako na to, abych ho zaregistroval. Víš co, jestli máš její údaje, tak to potom po skončení uděláme spolu, jo? Já si myslím, že jo. Dobrý. Dobře, takže jo. A ty jsi říkal, že peníze už máš na ten Optimal set, Jo, takže to zaplatíš. A máš, bude to Optimal set nebo i s hubnutím? no uvidím, možná vemu něco ještě navíc. Dobře. Tak jo. Takže super. Deniska, nevím, jak je na tom. Denny, u tebe, dobře, tak teďka, když už o tom mluvíme, tak se můžeme podívat, jak jste na tom. Tak, Ivetka, s tebou jsme domluvení, tam ten manažer padne. A
u Lenky. Lenka na tom pracuje a je tady, Lenka tady není. Dobře. A přitom jsme se předtím spolu bavili, těsně před začátkem, ale dobře. A tak, ještě tady mě padl zrak na jednu takovou myšlenku. Máme jenom jedno tělo, měli bychom se o něj starat stejně jako o svůj domov, taky doma uklízíme a tak dále. Takže, Kde mám tohle auto? takže to jsou prostě Jo. To jsou takový zajímavý z té soboty a ty příběhy, které tam zazněly, byly neuvěřitelné a byli to lidi, kteří měli nejrůznější profese a nejrůznější osudy, které je přivedly třeba to, že nemohli dělat tu svou profesi, protože nějaký úraz nebo něco se jim stalo. Prostě bylo to, tohle to těžko předám. Jo, opravdu stojí za to občas to zažít a pokud máte nový lidi, tak určitě je třeba do té Prahy nebo teďka Brno, Zlín, České Budějovice, Plzeň, určitě je tam vzít. Tak, ještě vyskočilo na mě, kdo se neorientuje v e-shopu, tak vám pošlu Pája nahrála ten webinář s Niky a myslím, ještě tam byla Natálka. Pokud byste potřebovali, nevěděli, kde co v e-shopu je, dám vám odkaz do Messengeru, jak se orientovat v tom novým e-shopu, někdo neví. Tak, takže tady to je další, co jsem vám chtěla. Jo, kdo potřebuje poradit nebo podívat se, kde co je, tak si to projeďte. A teďka, když tak se podíváme na ty pozice, takže Denis, s tebou se domluvíme individuálně, s Vetkou jsme domluvený, s Lenkou na tom taky ještě pracujeme, s Denis, s tebou, ty budeš mít teďka něco, jo, dobře, tobě chybí 300, necelý, necelý. Takže drobnosti. Když tak individuálně, jo, si to projedu. Takže je vidět, že jste se do toho dali. Někteří, Ivetka je teďka nejblíž tomu manažerovi, to by chybí už jenom nějakých 60, něco přes 60 bodů, takže super. A věřím, že i na druhém místě bych řekla, že je. No, Denny, u tebe to tam je, ty tím, že tam sněla rychlej start, tak potřebuješ na to se budeme muset podívat ještě, jak to tam máš ty kvalifikace, nebo tu kvalifikaci. A máš teda přes skoro 800 bodů, ale tím, že jsi tam měla rychlej start, tak je ta kvalifikace jinak, není 600. A Jani, já ještě budu dělat i objednávku, víš, takže jo, já si jo, to dotáhnu asi vlastní objednávkou, protože já stejně potřebuju produkty. jasně, tak se domluvíme a nějak to dáme. Hmm. Jo? A Zuzi, ty tady máš taky, jsi skoro v polovičce, a ty tam máš kamarádku, takže super, gratulace k první, jo, máš tam jednu, No, je přesně jo, tak. A ona to teď jako vyzkouší a potom by to ještě koupila mamince, protože maminka to potřebuje jakoby to dát aha, dokupy. A ve středu mám teda s další kamarádkou
a budu ještě objednávat jakoby buď ze mamku nebo Romču, jako, protože Jo, potřebuji jo, jo. velký produkty přes ně. Takže, Takže něco takže se taky bude dít do konce týdne taky ještě. výborně, výborně. Tak, proč se na to teďka ptám? Protože to je to moje tajemství. Jo, takže super. Takže vlastně, co tady jste, takže tak vy jedete na manažera a Deniska sales manažera. A proč se na to ptám? Vlastně jak to, že teďka mě tam padají teď, dnes a věřím, že ještě zítra až do konce měsíce, že tam budou padat registrace, protože dotahuju. Jo, a o tom, to je to moje tajemství, jak dosahovat těch pozic, protože teďka vlastně poslední, tak řekněme 3 dny jsou nejklíčovější v měsíci. Já jsem celý měsíc s těma lidma komunikovala a dost často se to odkládalo a tak podobně. No a třeba k té komunikaci, jak s těma lidma komunikuju. Vždycky, když chcete, aby ta komunikace plynula dál, tak první, co je, vy si uvědomte, že vy řídíte hovor. Ne ten člověk, ale vy řídíte ten hovor. A hovor řídí ten, kdo dává otázky. Tak já vždycky se něco řeknu a pak se zeptám si pro, nebo chceš to tak nebo tak. Já se vždycky učila třeba ptejte se tak, aby odpovědi byly ano nebo jo. Třeba když jsem mluvila o Ebulipsu, chceš anýs nebo skořici. Jo, na anketách. A podobně, kdy se chceš cítit líp, hned dnes nebo až zítra. A tohleto tady tyto odpovědi, teda otázky, kdy jsou tam 2 alternativy. A třeba dneska jsem měla hovor s Péťou, ještě na večer jsme domluvení, že ona musela někam s dětma, že tu registraci doděláme, tak jsem jí říkala, a tak začneš tím velkým balíčkem na hubnutí, nebo pro začátek tím optimal setem a pak se rozkoukáš a uvidíš, jak dál. Jo, většinou, ne většinou, ale na to druhé místo dávám to, kam chci toho člověka vést. To znamená, když jsem měla tašku plnou anýzových příchutí, tak jsem říkala, a chceš skořici nebo anýz, nebo česnek nebo anýz, když jsme měli. Jo, když jsem dělávala ankety, protože ten anýz já jsem používala a většinou se mě ptali, a co používáte vy? No já mám ráda anýs. No tak mě ho dejte taky. Jo? A dost podobně to bývá. A jak se začala ty? No já jsem začala tady tímhletím. Tak víš co, tak já to zkusím taky. Jo? Takže dávám výběr ze 2 alternativ. Chceš ten balíček s top shapem a koktejlama, anebo pro začátek začneš tím optimal setem a pak uvidíš, jestli top shape pro shapey nebo celý reset. Jo, mluvím teďka s lidmi, kteří mají spoustu zkušeností s hubnutím a většinou neúspěšných. Jo, takže tam už dávám na výběr buď základ, optimal set, nebo rovnou tobolky a koktejly, a nebo celý reset. Cenově ten abo optimál se bývají všichni 2360, když se to bere jako předplatné, ale dá se to po měsíci zrušit, dá se to změnit, dá se to posunout. Další, co hodně zabírá, tak je Alča Semenková, Ivetko, ty ju znáš, byla VKčko, tak ta se dneska registrovala. A taky reagovala na ten můj příspěvek o hubnutí. Jo, takže k těm otázkám vždycky to směruju
že dávám dvě věci na výběr, dvě možnosti, ale ať si vybere jedno nebo druhý, tak je to, že třeba se zaregistruje nebo a podobně. Takže to je jedna možnost, jo? Když už ukončuju, uzavírám. Uzavírání to je taky jedno, řekněme, z mých silných stránek, nebo prostě vypracovaný zkušenostma říkají, že já mám ten tah na branku. Ano, když si povídáme, tak třeba dneska ta Péťa, ta taky zareagoval na moje video, jak tam mám, že jsem zhubla 8 kilo, to, co točila Ali tady u nás na tom víkendu, na začátku. A ona je strašně upovídaná, jo? A ta řeč by se stáčela, aby jsme byli spolu u Popelky na nějakém kurzu a tak, jo? Tak by se stáčela jinam. Ale vždycky tu řeč musíte tak nějak, ano, vyslechněte toho člověka, ale vždycky to musíte směrovat k tomu svýmu cíli a ten by měl být, když s někým mluvíte, pokud ho nedovedete rovnou k registraci, tak ho pozvěte do prcáčů nebo prcáku, já nevím, jak to bude, jak tomu říkáte. Ale zeptejte se, tak co, jak se ti to líbí? No a vlastně takhle jsem postupovala s tou Alčou. My jsme bydleli v jednom domě, v jednom vchodě v Brně, když jsem bydlela v paneláku. A byli tam mezi náma takový nějaký, jo, ale já jsem prostě nesuďte člověka to, že jednal nějak, jak jednal, vlastně dvakrát mě tak trošku vypekla, když to řeknu slušně, ale jako tady registrovala se, chtěla, je to v pořádku. Jo, beru tak jako každýho, snažím se nedělat, nebo nedělám si předsudky. Ten člověk, každý člověk je nějaký a tak uvidíme, co se z ní vyvrbí. Tak, takže směrujte, když si s někým povídáte, když se s někým sejdete u kafe, u piva a tak dál, tak vždycky ten hovor směrujte k tomu, abyste, nebo buďte maximálně jednu, dvě věty od PMK. A já třeba jsem měla v úterý v Praze jsem měla schůzku s kamarádkou, která říkala, ale nebudeš mě nic nabízet, jo? A žádný hubnutí, žádný zázračný ty na energii. Já jsem říká, no, ale já ti nemůžu slíbit, že nebudu mluvit o něčem, čím prostě teďka přetékám. A ona, no tak dobře, no tak jsem jí dala ochutnat Activise a dala jsem jí pytlíčky a jako zatím, že nic moc necítila, ale že to chuťově je výborný. No a vzhledem k tomu, že má zdravotní problémy, tak ji směruju k té registraci taky. A pokud by to nešlo hned, tak ji pozvu na nějaké setkání, ona je z Prahy, takže zřejmě v tu středu. To jsem jí už psala, že se tam zase můžeme sejít. A tak. Takže prostě ono tím, že ty výrobky používáme, tím, že máme více energie, tak to i vyzařujeme. Takže buďte produktem svýho produktu. A to je taky jedna z věcí. Zaměřte se na to. Já jsem od některých lidí slyšela, no, tak já jsem to tak nedodržovala, jak ty, já nejsou na tu disciplínu. Jo, ale jestliže člověk něco chce, a třeba jestli chce si vydělat peníze, užívat si životní styl, jezdit tady s PMkem na ty úžasné dovolený a zažívat ten životní styl, tak potřebuje mít příběh. Protože to je to, co mě teďka, já mám u toho příspěvku, kde jsem dala právě ten natočený
Jenom to, že sdělím zkušenosti, jak se teďka cítím, tak tam mám 14 000 zobrazení a 165 lajků, 118 komentářů. Není to polovina, já jsem ještě řadu nestihla odpovědět, jo? Takže to bude tak, řekněme, 2/3 lidí, to znamená 120, 80 lidí, kteří mě reagovali na ten příběh. Proč? Protože jsem se zaměřila na to, že když chci uspět, musím mít dobrý příběh. Jo? Musím oslovovat tím příběhem, být produktem těch svých produktů. A to je klíčový. Takže pokud chcete taky mít příběh, zaměřte se na to. Chcete zhubnout, tak proto dělejte a opravdu to dodržujte. Co třeba doporučím, kontrolujte si, jsme tady už zase jenom ženy, takže kontrolujte si, jestli máte vyvážený a dostatek bílkovin. Většinou těch bílkovin prostě to neujíme a přiznám se, že bych to taky nedávala, ale opravdu jsem si zapisovala do tabulek a kontrolovala si to a dávala jsem si do toho top shapeu ráno jogurt, ten Fitline jogurt. Nicméně v něm jsou i sacharidy. A dávala jsem si večer whey, ten proteinový prášek od Fitline. A díky tady tomu, někdy jsem toho whey musela přidat třeba 2 dávky, nejenom 1, abych těch bílkovin, těch proteinů měla dost, ale bylo to důležitý, protože ty výsledky přišly. Jo? Takže kontrolujte si, abyste neměli moc sacharidů a abyste měli dostatek bílkovin a tuků. Potřebujeme je na výrobu hormonů a tak dál. Naše tělo to prostě potřebuje. Dneska jsem s tou Péťou mluvila, ona je zdravotní sestra, ona říkala, není cesta jíst nízkotučný výrobky plný sacharidů, škrobů a tak dál. Jo, cesta je opravdu hlídat si ty bílkoviny. Takže zaměřte se na to, abyste měli příběh. A co já třeba ještě, kdo má, tak jako Deniska třeba taky má taky Hashimoto, to znamená tu autoimunitní hypofunkci štítné žlázy, tak já třeba dělám i to a zaznamenala jsem zlepšení už i dřív, že když si prostě aplikuju na pleť něco ráno, večer, tak i na krk a tu štítnou žlázu si masíruju a děkuju jí a tak dál. To jsou takové věci, které nemusíte tomu věřit, nicméně já jsem zaznamenala úspěch tehdy a tehdy jsem neměnila nic jiného, takže v tom pokračuju dál. A co je další ještě? Doporučuji třeba brát i ty aminokyseliny, ze kterých vlastně jsme složení, protože ty potom zaručují, že se tuk mění ve svaly, jo? Že neubývají svaly, ale že svaly zůstávají a tuk ubývá. A třeba kdo chce hubnout. A potom ještě doporučuji, udělejte si ten čas a vyberte si nějakou pohybovou aktivitu, něco, co vám vyhovuje. Já mám ráda jogu, praktikovala jsem dlouho jogu denně, ale jak jsem přibrala, tak mě to prostě nešlo. Takže já jsem chodila jsem s Báďem 10 000 kroků denně a to taky pomohlo k tomu, že prostě ty svaly se zpevňují. Jo, upevňují, zpevňují. Vyberte si plavání, vyberte si kolo, chůzi, jogu nebo tai chi, nebo já nevím, cokoliv. Ale dělejte to. Když ne úplně každý den, tak třeba aspoň 4x, 5x do týdne.
4krát, řekněme, ať. Jo, prostě čím častěji, tím líp. Protože i to přispěje k tomu, že budete se cítit svěže, že budete mít energii, ten pohyb, ty endorfiny, když děláte něco aspoň půl hodiny. To je znát. Takže zapracujte jak na biznisu, na tom oslovování a 3 kontakty denně, dát si předsevzetí, pokud chcete být třeba do 3 let v prezidentském týmu a žít ten úžasný život, tak je to skvělý návod. A i když třeba teďka se vám nedaří, to je další věc, kterou jsem vám chtěla říct. Mě třeba, já jsem takových videí, nejdřív mě je dělala Ali, potom se to povedlo i mně, když jsem měla tady takhle sdílení, třeba u jednoho reelka, tady 14,5 tisíce, ale taky 80, přes 81 tisíc. A taky tam bylo těch reakcí, jo, 350 lajků a 66 komentářů. Zajímavý, že tady teda jich není tolik, ale já jsem prostě, Ali říkala, vždycky těm lidem namluv hlasovku. Tak jsem mluvila hlasovku. A namluvila jsem jich strašně moc. A ti lidi se mě zpátky už neozývali. Ale teďka, co tady mluvím, už já nevím, 5. den se snažím odpovídat a pořád to nebere konce, což za to děkuju, že jo. Tak už jsem se zřejmě vymluvila. Už jsem našla třeba i ten tón, i ty slova, který těm lidem říkám. Nečtu to z papírku, prostě říkám to z patra, tak jak to cítím. A jo, tady u dalšího jsem měla 28 tisíc a komentářů tam bylo 158, jo, takže řekněme taky těch 80. A zajímavý, že tam přibývají pořád i u těch starších videí. No a že se mě dneska už začali ozývat i lidi zpět na tu moji hlasovku. Takže za to jsem moc ráda. A i na Facebooku, tam je ta odezva snad ještě lepší než na Instagramu, protože tam mám ty lidi, který bych řekla, který jsem si přitáhla do jisté míry. Tak. Takže to je, co tím chci říct, že když s těma lidma budete komunikovat, tak i když se ze začátku nebude dařit, vemte si, já tady tak nějakých přes 200 odpovědí lidem a teprve teď začíná těch lidí odpovídat zpátky víc. Jo, já jsem tam už měla 1 registraci, ta paní druhý den, hned ze začátku, druhý den zrušila a nedá se nic dělat, ale zase je to zkušenost. Potom na tom Facebooku, tam se mě těch lidí ozvalo víc, ale ne úplně všude to dopadlo. No a teď vlastně to dotahuju a ta komunikace, já vám můžu říct třeba, když se mě ptají na to, co jsem dělala, že jsem zhubla, tak tam vlastně nevysvětluju hned, co jsem dělala do té hlasovky, protože to bych se umluvila. Ale říkám tam, já nevím, ahoj Nadí, navrhuji tykání, věřím, že ti to nebude vadit a dej mě vědět, co teďka řešíš, co tě trápí, co zkoušela na hubnutí
a jaký byly výsledky. No a pak si napíšeme nebo zavoláme a věřím, že najdeme tu správnou cestu právě tobě na míru. Měj krásný den, zdraví tě, Jana. A to je celý, jo? Takže vlastně jim tam ani nic nevysvětluju, nezděluju, jenom, že ať mě řeknou, co je trápí, a to, co se mě ozvali, tak to bylo, že jsou to dámy, řekněme, minimálně 45 plus a prostě problém s váhou, zkoušeli toho moc a potom s nima komunikuju tak, že prvně řeknu svoje zkušenosti, říkám, taky už jsem byla bezradná, vím, co prožíváš, nicméně je tady okýnko na konci tunelu, podařilo se mě to a potom už mluvím o těch možnostech, že jednak je celý reset, to je složitější, ne každý si tím projde, jednak je sada Optimal Set Club Stop Shape pro shapey koktejly, kde se nahrazuje 1 až 2 jídla denně a zase k tomu zkušenost, vlastně ke všemu mám zkušenost, takže k tomu říkám svoje zkušenosti, anebo začít Optimal Setem. Moje mamka, ta zhubla i po něm, nebere nic jiného, ani Activise, jenom ráno drink, večer drink a padají gatě, který nemohla dopnout. Takže kterou cestu si vybereš. Tak to, co je nejlevnější, tak pro začátek ten Optimal Set, rozkoukáš se. Jo, tímto způsobem komunikuju, že dávám, prostě zaměřuju se na to, aby ty odpovědi byly ano nebo jo, a to poslední dávám to, co chci, aby ten člověk odpověděl. Možná to znáte, pokud se někoho zeptáte, chceš, nechceš, tak ten člověk řekne nechci. Říká to druhý, to, co je to poslední. Takže podobně si upravte i svoje otázky, řiďte rozhovory a mějte ten tah na branku, že toho člověka směrujte k té registraci, minimálně k tomu Optimal Setu. Já říkám, že už jenom tím, že ho piju, tak jsem ušetřila, protože nedojídám se, nemám chuť na sladký, nemusím nakupovat hlouposti. No a teďka u Celera Setu to úplně vyjde to finančně, já to budu muset spočítat finančně podobně jako ta cesta s Top Shapem a těma koktejlama. Jo, nemám to přesně, je tam Optimal Set, je tam ještě jeden Restorate navrch a je tam amino a koktejl a jogurt. No a na začátku je drink. A to je vlastně Activise. A to je vlastně všechno. Takže tady to druhý už není jenom o financích, ale je to o disciplíně, protože celý set vydržet bez soli, bez cukru, no vydržet. Ono si na to člověk zvykne, takže dneska jsem si dělala maso, dala jsem tam jenom sušený česnek a oregano a pepř a měla jsem pocit, jo, jenom jednodruhový bylinky určitě v tom sůl nebyla. Ale měla jsem pocit, jak kdyby to bylo slaný, bylo to chutný, bylo to výborný z mletého masa. Jsem prostě tam dala to koření, trošku vody, aby to se líp uplácalo a udělala jsem takový hamburgery jsou tenky, tak to jsou takový karbonátky a zaplácne to tak, že mě opravdu ani ten cukr, ani ta sůl nechybí. Jsou teďka 3. týden, já si asi posvítím na vás, na mě. A jo, takže toto je k tomu uzavírání. A mít postoj, vytvořte si postoj, třeba ten, že když o tom lidem neřekneme, tak je to jako neposkytnutí pomoci. A když někdo řekne, že to nepotřebuje, no tak se můžete zeptat, a ty máš záložní život v kufru auta nebo někde v kufříku? V kufru? To záleží, jak vám to bude sedět. Mně se to líbí, tady tohleto spojení.
takže tak a to je k té komunikaci, jak ty hovory vedu a teďka k tomu dotahování. Vlastně podívám se, tak jako teďka třeba máte malou skupinku, máte tam třeba 1, 2, 3, Lenka, ta už má, myslím, 4, Lenka Trašková, 3 zatím, ale říká, že bude mít další 2 dneska. Tak vždycky se na ty lidi podívejte a pokud tam mají třeba 200-300 bodů, směrujte je k tomu, že když to dotáhnou, že jo, tak jak to dělám s váma, že budete už mít nárok na provize a tak dál. A třeba proč Denisku pošťuchuju k sales manažerovi, protože od toho je krok k marketingovému a další krok k mezinárodnímu marketingovému manažerovi. A toto je základní pozice IMM, International Marketing Manager, na kterou byste se měli co nejdřív dopracovat, protože tam to teprve začíná, tam začíná ten fičák, tam začínají příspěvky na auta, tam už jste ve speciální skupině lidí, kteří se podílí na těch prezentacích a většinou těch živých na těch školeních a tak dál. Prostě málo kdy školí někdo, já jsem asi byla výjimka, protože jinak vybírají právě z mezinárodních marketingových manažerů a jsou to lidi, kteří pro firmu už něco znamenají. Jsou to lidi, který firma bere vážně, a podle toho s nima taky jedná. Jsou speciální školení pro IMM a tak dál. Jo, takže váš cíl teďka v nejbližší době, pokud si chcete s PMkem vydělávat a odejít třeba časem ze zaměstnání a dělat to na hlavní činnost, může kdokoliv z vás, jo, Ivetka teda už není zaměstnání, ale prostě může si užívat ten nadstandardní život, cestovat a tak dál v hojnosti. S tím, že budete dělat pokrok. Jo? Každý měsíc nebo každý měsíc budete pracovat na tom, abyste se posunuli o pozici výš. Jo? Samozřejmě někdy se to nemusí povést, ale to nevadí, když třeba si dáte cíl marketingového manažera, budete prodejní manažeři, budete se zlobit, když jste předtím ještě tím SMkem nebyli, budete se zlobit. Já myslím, že nebudete, protože jste udělali pokrok, posunuli jste se k tomu vašemu cíli. A ten příští měsíc už to padne, protože jste pro to něco udělali, protože jste se k tomu posunuli. Jo, takže dávajte si cíle tak, aby vás to motivovalo. A teďka ty poslední dny dotahujte ty lidi, který máte rozjednaný. Já jsem si tady napsala asi 10 lidí, který mám ještě skontaktovat a vést je teď do konce měsíce k registraci. No a mám tady pro vás takový teďka, protože za 1,5 minuty, ještě než vyhlásím to, co vám chci říct, tak máte ke mně ještě něco tady k tomu dotahování? Jo, dávejte jim, teď je ten nejlepší čas. No, povídej. Hele, já jsem teďka, včera se mi povedla dobrá věc a myslím si, že to možná bude zajímat, jestli to teďka můžu pozdílet. Já jsem totiž včera udělala registraci a já jsem si psala s mojí kamarádkou, kterou jsem neviděla už asi 30 let a ona mě sleduje na Facebooku. No a že by jako teda chtěla vyzkoušet ten optimální set. No, takže já jsem jí potom už jako navedla na tu registraci a ona mi potom napsala, že si může objednat asi až v září, že má teďka nějaký výdaje, že se jí to finančně nehodí.
Já říkám, no jasně, já tomu úplně rozumím. No jenom, že asi za půl hodiny mi to nedalo. A ona mi teda ještě předtím psala, že jako užívá ječmen, ten od Greenways, ne? A mě to prostě nedalo, já jsem jí za půl hodiny prostě poslala zprávu, že mám ještě jako jeden dotaz, proč užívá ječmen, co jí to dává. Bingo. A ona mi opět dala. Hezký, No, hezký. Jo, ano, přesně. Co ti to přináší? Přesně. Je ti líp? Vidíš rozdíl? no. Super, to je ono. Perfektní. Ano, i to je způsob, nebo to je ta věta, o které jsme se bavili na víkendu. Co ti to dává? Proč to děláš? Jo, proč to piješ? Co ti to dává? Přesně. Super, super, děkuju. Já už jsem ji trošku poodsunula, ale uh, děkuju, že jsi zase připomněla. Ne mě, ale nám všem. Tak, super, paráda. Tak, takže už ty máš taky 2 registrace? Nebo víc? Já mám jenom jednu teďka. Aha, Ne, vlastně 2, ale ta paní mi neobjednala pak. aha. Takže ta kamarádka, to je ta první. Ne, ty máš 3. Ještě manžela. No, manžela. Jo. No, manžela. Proč ne? Já mám taky celou rodinu zaregistrovanou, co si myslíš? A jsem moc ráda, že moje děti a mamka a ta skoro švagrová a teďka Markétka, nebo kdo si to objednal, jo, že, ne, Markétka ne, no někdo, že to pijou. Takže v pohodě. Dobře, a ta paní Cviková, nebo jak? Cviklová, ta neobjednala z jakého důvodu? Hele, ona je jako v nějaký jiný společnosti a je docela na nějaký jako vysoký pozici. A já si myslím, že ona prostě přišla jenom na čumendu. Aha, že si nic neobjednala. Jo, To vypadne. To vypadne do měsíce. to je jedno, tak ať vypadne. Jo, že si nechtěla. A ona se registrovala sama, jo? No, my jsme takhle spolu jako komunikovali a ona jako, že Jo. to hrozně zajímá, že si chce objednat jenom jako ten optimální set, že Mhm. jako nechce, jakože marketingově samozřejmě jako nic dělat nebude. Dobře. A tak to jako zkoumala, já jsem jí samozřejmě vysvětlila, že tam má ten Activise zdarma a i jeho benefity, když teda objedná do 24 hodin, takže to je vlastně úplně úžasný, jako tenhle produkt ještě k tomu mít jako zadarmo. No a ona je to paní, prosím tě, ono jí je přes 70 let. Já jsem s ní ještě ten den večer, ještě někdy pozdě o 9:30 telefonovala, jo. A hele, prostě nevím, proč neobjednala. Jak Uh, tím? Elegantní dáma. no, Mhm. a ona je taková svá, víš. Jo, jo. A tak jasně. Jo, asi jo. Já bych se jí ale zeptala. Třeba to, dívala jsem se, že ta objednávka ti neprošla, tak jak jsme se domlouvali, nebo jak jsi chtěla. A byl tam nějaký zádrhel, třeba neprošlo to přes banku nebo něco takového. Můžu Mhm. ti v tom nějak pomoct? Jo, klidně dělej. A výborně, to jsi mě navedla na další takovou mou věc, jak komunikuju s lidma. A ono je to velice účinný, že nebo účinný. No, když se na něco domluvíme a ten člověk to neudělá, tak se ptám, nebo když nepřijde, nebo tak, ahoj, jak se ti daří, jsi v pořádku, nestalo se ti nic, jo, takovou tu péči trošku
že domlouvali jsme se, že se sejdeme teďka, já tady jsi už někde blízko? Třeba, jo? Nebo eh, když chci s člověkem si popovídat, jak se ti daří, co je u tebe novýho. Teďka mám jednu paní tady, která říká, já teďka nemůžu, já vím o tobě, ale řeším tady problém, velký problém zaměstnání, dokud to nevyřeším, nemůžu řešit nic jiného. Jsem říkal, fajn, dobrý, tak jo, tak ať ti to dobře dopadne a teďka už dneska jsme si psali, že má vyřešeno a už bude mít i možnost mě vyslechnout, prej. Tak jo, takže to jsou takové moje vychytávky, jo, že vlastně tím začínám hovor, protože nikdy nevím, jak ten člověk v jaké situaci se nachází a kdybych do něho hned začala hrnout, tak mě třeba nebude poslouchat a tak. Jo, takže jak se ti daří, co je u tebe novýho, nebo co děláš, můžeš mluvit, jo, tady tohleto potřebuju, nebo pozvu tě tam, si pro, pošlu ti odkaz, souhlasíš? Jo, prostě nechávám si to odkejvat, aby ten člověk třeba mě to stvrdil a tím pádem mě pak neříkal no, a tak dále. To je jedno. Prostě prevence. Tak, chcete tady k tomu dotažení ještě něco? Máte něco, co se chcete zeptat? Zuzi, nebo pro všechny platí, kdybyste potřebovali s něčím pomoct, někomu pomoct, dejte mě vědět. Jo? A jsou tady pro vás, protože vidím, že se snažíte nebo snažíte, že děláte podle svých možností a prostě pro vás tady super hodně. Tak a teďka já jsem se rozhodla, že kdo bude manažer teďka do konce měsíce, takže udělám speciální webinář zaměřený na to, jak si nastavit svou mysl na úspěch. Jo? Jak komunikovat třeba i se svým mozkem, se svým takovým tím našeptavačem, který občas zrazuje a to ne, a takový, to je blbý, toho neoslovím, jo, a tak dále. Takže prostě mám takových asi 10 bodů, který předám manažerům, protože to jsou lidi, kteří chcou a já to napíšu i teďka po skončení. Chtěla jsem to říct vám, teďka po skončení, že kdo bude do konce měsíce manažer, nádherný, pro tebe budu mít něco speciálního. To ještě musím namyslet. Jo? Jestli se povede ten sales manažer. Pořád věř. Do poslední chvíle. Tak a poslední věc, co vám k tomu řeknu. Pořád mám na očích, na mysli jedinou možnost, že to dám. Teď třeba mám 3 dny na to, abych udělala práci, kterou jsem trochu menší, než to, co jsem udělala za celý předchozí měsíc. Ale teď se láme chleba a já pořád mám na očích, že to dám. V hlavě já to dám. Já věřím, že to dám. A vzdát se můžete až o půlnoci 31. července. Jo, vždycky posledního o půlnoci to můžete vzdát, ale musíte mít čistý svědomí, že buď budete slavit, anebo prostě musíte mít čistý svědomí, že jste pro ten váš cíl udělají maximum, co je ve vašich silách, to nejlepší a jo, co je ve vašich silách, maximum a to nejlepší, co jste mohli, co bylo ve vašich silách. Takže pokud tohle to máte a ono se to náhodou nepovede, tak se to povede příští měsíc. Ale vy už jste dál, vy už jste se posunuli. Ne takový to, že tak teď to vypustím a povede se to příští měsíc. To nefunguje.
Jo? Funguje to, že načerpáte zkušenosti, že musíte najít tu správnou řeč, abyste přitahovali tu klientelu, kterou chcete, a i tu energii. Já třeba možná jsem mluvila trošku jinak, teďka jsem to povídání, co vždycky do těch hlasovek namlouvám, tak si říkám, že to je takový hlas, který hladí, a jo, že je to trošku jiná, nevím, jak to nazvat, ne tónina, trošku možná jiná frekvence, a vždycky to namlouvám s tím, že já, i když třeba odpovídám na inzeráty a tak si říkám takovou formulku, posílám ti lásku, zdraví, štěstí, finanční prosperitu, harmonické vztahy, úspěch v PMku, nebo tady těm, co jsem mluvila na produkty, úspěch při hubnutí z celého srdce. Mám tě ráda. To jsou takové drobnosti, které si myslím, že dělají rozdíly. Proč třeba to začíná fungovat. Jo? Protože si vytvářím ten svůj styl. Takže moje body jsme prošli. Máte vy ještě teď něco, co byste tady především chtěli? Samozřejmě můžete se ptát i individuálně. Tak, do chatu nepíšete, neodmutoval se nikdo, takže jak Ali říká, považuji toto zasedání za ukončené, nebo poradu. Ne. Mějte se krásně, držím vám pěsti a věřím, že to, pro co jste se rozhodli tento měsíc, takže to společně dáme. Když budete potřebovat, jak moje mamka říká, zavolej Sokola. Takže volejte Sokola, jo? Nejste na to sami, jsme tým, a tak, jak jsem končila ten víkend, sami toho nezmůžeme tolik, co dokážeme společně v týmu. Takže držím všem pěsti a mějte se krásně a budu se na vás těšit na tom speciálním webináři, na termínu, abyste mohli všichni se ještě domluvíme. Ahoj! Ahoj, holky, a díky. Ahoj, taky, ahoj.